No a my se pojďme přesunout k poslednímu duelu, který nás dnes čeká. Chrudim versus Sigma Olomouc, tedy Johnny proti Myšákovi. Jdeme tedy do zápasu. 3. minuta zápasu a také první zajímavá šance a Oli se to trefil náramně a pasu. Pele. Johnny tedy hned ve své první zkušenosti se streamem dostal velice rychlý gól a teď se tam veze druhý, protože Vinicius utíká obraně a proměňuje na 2-0. Tak to je rychlost. 6. minuta, Sigma má 2gólový náskok. Znovu ale Myšák jde dopředu, tak tohle může být úžasný vstup. Mbappé 3-0 v 8. minutě. Tak to by leckdo v běžném režimu samozřejmě rečkvitoval. Vidíme, jak tady Johnny zareaguje. Třeba i on si vytvoří rychle pěknou šanci. Vinicius. A má pod sebe Mbappé, no prosím. 1-3 z pohledu Johnnyho hned z kick-offu. Po krásný diagonální přihrávce na Viniho. Ale na dvakrát dokázal uspět v souboji, nakonec i rozehrál na své spoluhráče. Hernandez. Vinicius. Ve vápně má 2 spoluhráče, teď tam přichází i Olise. Mbappé, tohle bylo pěkně vyřešené a Myšák znovu odskakuje na 3gólový rozdíl. Michael Olise už to měl jednoduché. Konec odebrat míč a znovu je tu dost volného prostoru. Mbappé. Pele. Frankie de Jong. Olise se dokázal proáčkovat Viny a je to 5-1. Tak tady to už s Johnnym opravdu nevypadá dobře, dostat ve 24. minutě 5. gól. To je opravdu hodně špatný start do letošního ročníku E-ligy. Johnny Reinders bude také vysílat předu Pelého, znovu tam je v náběhu Vinicius, ve vápně má Mbappého i Oliseho. Pele. Vinicius. Mbappé vybojoval míč a znovu to samé jako přes kopírák. Olise 6-1 pro Myšáka. Čtvrtá minuta ve svém závěru. Tohle už vypadá pro Johnnyho skoro nehratelně, ale on se ještě vrací do zápasu. Kylian Mbappé dokazuje hned snížit. Tři minutky se budou nastavit dokonce v první půli. Tohle je offside. Kevina De Bruyneho. Nevím, že zkusíme nějak věřit info, pokud by to třeba do už zítřejšího streamu nějak nešlo vyřešit, protože no to je opravdu 20 sekund, ale pokud spočítáte ten počet gólů, tak je to opravdu už hodně. Kylian Mbappé snižuje na 3-6, no pozor. Poslední půle v rámci dnešního vysílání. Zítra nás čekají taktéž 4 zápasy. Jsem zmiňoval úterý a středa hrací dny E-ligy, které i si myslím, že to dobře navazuje i v rámci toho, že jsou to hrací dny ligy mistrů. Bruyne. Pele. Kevin De Bruyne a znovu Pele. Tak góly nám teď zatím ve druhé půli nepadají. Ale rozhodně je vidět, že ještě drama může přijít. Viny zasekává. Na vápně má Pelého, ve vápně další 2 spoluhráče, znovu Pelé. Tady dokázal De Bruyne vybojovat míč, ale nedokázal se tam nakonec obtočit Kylian Mbappé. Samozřejmě určitě lehce ulevilo Myšákovi, který vypadá trošku polevil. Teď ale mohl servírovat Theo Hernandez na Viniho. Jan Mbappé. De Jong. Vinicius.
Rozvážná kombinace. Myšák samozřejmě nemusí za každou cenu přidávat další branky. Hlavně když nepustí Johnnyho do dalších příležitostí, tohle bude offside. Čas se Johnnymu krátí, ale důležité pro něj také, že nedostal zatím ani jeden gól ve druhém poločase. Pelé. Vinicius Junior. Dobře, dokázal rozehrát Denzel Dumfries. Pelé. Dělal to dobře, Vinicius. Graham Hansen, zblokovaná rána, smůla, že se tam míč také nepřipletl do cesty De Bruynemu. Se Pelé. Z volného prostoru na lajně právě pro Michaela Oliseho, Mbappé. Kylian Mbappé netroufl si zatím jít před branku a 30 minut bez gólu, přitom ten první poločas přinesl 9 branek. Teď jsme to možná ale přivolali. Rychlá kombinace, Mbappé se zatím neprosadil ani Olise. Ale jako by měl Myšák opravdu ten míč přilepený na kopačkách. A nějaký tlak směrem od Johnnyho, že by byl souvislý 7 minut v tomhle hracím módu. To hráči ani samozřejmě nemůžou vydržet. Tady navíc Oli se dostal do šance. Ještě dává pod sebe Pelé, zblokovaná rána. No, Pelé, ten by teď už mohl jít teoreticky sám, ale Holand se dokázal vrátit. Dobrá prostrkávačka na Mbappého, 4-6. Minimální naděje ještě pro Johnnyho, přeci jen žije. Tak uvidíme, co nabídne závěr tohoto zápasu. Myšák se zatím nerozhodl držet míč. Johnny teoreticky ještě může dopředu, ale zaslouží si hlavně veškerý kredit za to, jak to nezabalil. Dohrával 6-1, dokázal se do zápasu vrátit. Tohle offside nebude a není potřeba jít přeci jenom do vápna. Tady Myšák už musí přemýšlet trošku jinak. A udělal to výborně. Přesně takhle to bylo nejlepší zahrát. Ale už je závěrečný hvizd, který tady znamená, že Myšák vybojoval pro Sigmu postup v rámci winners bracketu. Johnny tady posílá Chrudim do lower bracketu, ale myslím si, že ukázal, že rozhodně, kdyby zlepšil úvod zápasu, tak stále se můžeme těšit na to, že třeba může nějaké výkony v rámci dneška tedy přinést.